Udělala jsem si výlet do Bystřice nad Prštejnem, kde jsem si dala zmrzlinu. Protože je docela horko, tak docela teče. Za mnou vidíte, tady je plno stánků. Když se podíváme dál, tak je tam kostel. Jo. A tady Bystřice nad Prštejnem byla tehdy velice jakoby známá. Tím, že tady byla prodejna a velkovýroba, kde se šily věci. Jo. Jmenoval se to Kras, český Kras, nebo jak to tady bylo. Jo. Takže jo, to fakt hrozně brutálně teče rychle. No. Já mám samozřejmě jednou fanouška, takže se s ním setkám. Ale co mě tady jako úplně přijde zvláštní, že tady normálně nemáte nikde to posazení venku takhle, jo, prostě třeba nějaká jako ta hospoda nebo co tady bude, tak bude mít třeba zahrádku jako vevnitř, jo, musíš projít nějakým průchodem nebo podchodem, ale prostě tady na náměstí jako koupíš akorát maximálně zmrzlinu a nemůžeš se někde sednout na kafe nebo prostě dát si pivko, jo. Je tak jako divný. No. Tady chodí lidi. Tak se na mě tady jeden pán díval, jako, že si stěžuju, že si tady nemůžeš dát někde pivo. Jo, no, je to tak, no. Hele, tady je muzeum samozřejmě. Tak já tam půjdu načumnout, jestli budou mít otevřeno a něco bych mohla vidět. Takže v muzeum nic moc, samý prospekty tam měli, ale já jsem si vzala jeden prospekt na čertovinu. To je tady udělaný takový nový zábavní středisko jakoby pro děti, jo. Ale právě jsem se jako dočetla, já jsem o tom jenom slyšela, já jsem to nikdy jako tam nebyla ještě, že tam je 8 pater normálně a 8 metrů v podzemí udělaný. Jako je tam restaurace prostě a pro děti tam jsou jako čerti a takhle prostě Kocourkov peklo, hele, tady čtu, jo. No, takže jsem si vzákvěle flyer a no a tam bych se chtěla pojít s malým ještě, no, to něco bychom chtěli naplánovat. Jinak samozřejmě tady měli krásy Vysočiny, bylo 1,5 milionu prospektů, co a jak, kde si můžeš kam jít nebo nejít, no. A já jdu se podívat, tady ještě je taková na náměstí, za mnou je teda ten kostel a takhle z druhé strany, když se podíváš, tam nechci zabírat žádný lidi, tu už jsem dole, no tak tam dojdu, tam to ukážu, taková soška tady je, no takže to bude takový cílový bod, no takže takhle výlet jako v Bystřici nad Prnštejnem, no. Překvapilo mě to, že tady fakt na tom náměstí nic není, je tady taková jako docela nuda. No, je to škoda. Ale co? Tak třeba mě ten místní domorodec tady něco jako novýho řekne o té Bystřici. No. Tady za mnou jsem vám chtěla takhle ukázat, to je pomník svatý Marie. A je tam potom napsáno normálně, že jako svatý Vavřinec a... Počkej, já ti to přečtu, dělala chytrou. Svatí Vavřince a Floriane, ochraňte nás, no, takže to jsou tady ti. Prostě z každé strany je takhle jako jeden nápis, jo. Takže to je jenom tak, abyste měli jakou kulturní vložku. Prosím pěkně, z Bystřice nad Pernštejnem. A co ještě je tady v Bystřici za takovou kuriozitu? Vám ukážu takové, jaká je tady nádherná příroda. A tam dole stojí zase lidi, takže to nemůžu teď jako monitorovat. Ale takhle je tady taková pohádková alej, se to jmenuje, a tady je ze dřeva právě vyřezaná smetka. A pokračujeme dál, jo, a tady, to je malej ďábel, byný můj zrovna, jo, jsou tam vždycky, tomuhle upadla, no, ruka už. A asi, jo, takovýhle postavičky tady jsou. A jmenuje se to teda pohádková alej. A tady jsem se zastavila u polednice. Mám to takhle jako
přiblížím, taková spící pana, to je spíš, no, takhle. Těší mě, dobrý den. No, tady je vždycky takový kód a je tam napsáno, co to jako znamená, jo. No a potom tady dole, teď řežou zrovna stromy a jdou tam nějaký lidi, tak to nemůžu teď tady otočit. No a tady vlastně až dolů, jo, vidíte takhle ty sochy, jo, to jsou všechno ze dřeva a protože to jmenuje Pohádková alej, tak vlastně je to tady z českých pohádek, jo, tam je nějaká čarodějnice a takový. No a protože teď jsou samozřejmě prázdniny, ale asi nějaké město tady nařídilo, že musí tu alej nějak upravit, tak prostě takovéhle bordely tady teď. A tady tohle je zubr, který se nachází tady vůbec na Vysočině a Žďársko, to je takový jeden chlápek, to tady vyřezával. A třeba v Račině je rak, takhle velký udělaný, v Sázavě je kůň. A je tady do toho kecej. No a vám to řeknu někdy v klidu. A tady za tou ohradou, jo, tak se tady nachází, tady vidíte to malinkatý, mini park s hradama a zámkama. Jo. To stojím takhle u ty mapy, jo, kde vidíte, že se to dá celý jakhle obejít, projít a vždycky je tam nějaká takováhle miniaturka. Jo. Takže se jdeme podívat, tady by měl být Trnčařov asi, tak co na to mrknem, ne? Takže se tady nachází hrad Lomnice, no, vůbec to teda nesedí podle toho jejich plánu, protože tady měl být ten Trnčařov, že jo. Papa, čekám, tak, že takhle to prostě tady vypadá. No a tady na tom hradu Lomnice jsme našli dokonce jeden kamínek, nevím, kde se tam vzal, protože je to všechno oplocený, jo, a normálně by se tam jako nemělo chodit. Tak se podívejte, prostě, zase o české disciplíně, jo, že prostě ty lidi jsou fakt nevychovaný a přitom tam stojí, že je tam, dobře, my jsme taky jako vylovili, jo, ale stojí tam prostě, že jako je to tady monitorovaný kamerovým systémem, a, ale jako prostě nějaký věci těch lidí jako nechápu, jo. No, takže jsme, mapa je asi teda z druhé strany. Ale protože tady je hrozný randále, oni tam teda opravdu ty větve řezají, nebo co, jo. Tak to tady jenom prostě proskočíme a končí výlet v Bystřici nad Prštejnem. Je to tady určitě hezký, určitě se sem zajeďte, protože je opravdu na co se tady dívat. A takhle tady je jeden hrádeček za druhým. No, jsou to teda ty miniatury, jak jsem říkala. Ale určitě se Bystřici nad Prštejnem najdou krásy. A tím se s váma loučím. Čau.